Ahoj, buďte srdečně vítáni u dalšího příběhu, který se před více než 120 lety skutečně stal. Máme toho před sebou dnes opravdu hodně, takže se do něj pojďme bez zbytečných řečí pustit. Toho večera v sobotu 31. května roku 1902 se přes oblast východní Anglie přehnala silná bouře, která v malé obci Peason Hall v okrese Suffolk započala krátce po desáté hodině a ustala až kránu. Nejednoho ze sedmiset obyvatel této poklidné nábožensky založené vesničky vyhnalo té noci hromobití z postele. Jiným minimálně znepříjemnilo bohabojný spánek patřili k nim také Krispovi, obyvatelé domu nazvaného Providence House, který dodnes stojí u křižovatky hlavní Pízenholské silnice, přímo naproti kavárně spojené s obchodem s potravinami. Mnohého návštěvníka překvapí, že tato solidní stavba je ve skutečnosti dvojdomkem, se společnou střechou a dvorky spojenými zahradní brankou zatímco jednu jeho část, do níž se vcházelo ze severní strany, obýval krejčí na penzi William Crisp se svou ženou, druhá část patřila manželům Davisovým. Té noci se Crispovi odebrali na lože kolem čtvrt na jedenáct, tedy krátce poté, co doposud jasná noční obloha zmatněla těžkými bouřkovými mračny. Zatímco William klidně oddechoval, jeho ženě nedalo burácení hromů za okny spát. Poprvé vstala krátce po půl jedenácté, kdy ji přepadla neodbitná potřeba zkontrolovat, zda pod silnými přívaly deště nezatéká okny v jídelně. Sešla tedy dolů, okna zkontrolovala a dveře spojující jídelnu s kuchyní za sebou zavřela. Nad ránem se probudila po druhé, tentokrát ale nebyla příčinou nepřízeň počasí, Nýbrž jakási rána a tlumený výkřik, který se ozval vně domu. Paní Krispová okamžitě spozornila. Vzbudila manžela, sama se vstyčila na posteli a bedlivě naslouchala. Bylo by možné, že náhle změny počasí využil zloděj a částečně přehlušen těžkými kapkami deště, dopadajícími v silných provazcích na okna na severní straně, se do domu vloupal? Jedinou další osobou, která se toho času nacházela v Providence House, byla služebná Rose. 23-letá dívka, jejíž malý pokojík v podkroví, se nacházel přímo nad ložnicí manželů Krispových. Žena se už už chystala vyskočit z postele a sejít dolů do přízemí. Když ji manžel, rozmrzelý tím náhlým probuzením, začal od tohoto úmyslu zrazovat. Byl přesvědčen, že hřmění a blesky zřejmě jen poplašily mladou Rose, která ve zmatku schodila něco z nočního stolku a dle jeho názoru zde tedy nebyl žádný důvod k panice. Manželova slova paní Krispovou uklidnila. Skutečně se zdálo, že zvuky přicházejí spíše z hora, než od hlavních dveří. Znovu tedy pokojně ulehla ke spánku. Následujícího rána kolem osmé když se konečně trochu vyčasilo, se v Providence House zastavil Rosen otec pan Harsent, který dívce jako obvykle přinášel náhradní uniformu a prádlo, které pro Rose čerstvě vyprala a vyžehlila její matka. Manželé Krispovi ještě tvrdě spali, když pan Harsent, jako již tolikrát předtím, přicházel k domu po Hackney Road, Následně zahnul doprava a obešel dům ze zadu, aby mohl projít skrze zimní zahradu zadními dveřmi do kuchyně. Již tehdy si uvědomil, že něco není v pořádku. Očekával, že zde dceru zastihne v plné práci. Na plotně bude hvízdat konvice s vroucí vodou na čaj a rous se bude po kuchyni činit s pometlem. Tak to ostatně začínal každý její den ve službě u Krispových. Toho rána se ale v domě prostíralo tíživé ticho, což znamenalo pouze jediné, že Rose musela zaspat. V kuchyňském okně byl však natažen její šátek, aby zabránil pronikání slunečního světla do místnosti a dveře vedoucí ze zimní zahrady do kuchyně nebyly zamčené. Starý pán se tedy neobtěžoval klepáním jako jindy, ale rovnou vešel dovnitř. Sotva překročil kuchyňský práh, když spatřil postavu ležící na zemi. Byla to jeho rous. Ležela na znak nohama směrem ke dveřím a hlava s volně rozpuštěnými vlasy byla opřena o první stupínek schodiště vedoucího do její ložnice. Na sobě měla pouze noční košily a punčochy. Nejhrozivější byla ovšem velká kaluž krve, která se rozprostírala pod dívčinou hlavou. Někdo jí totiž podřízl hrdlo. Šokem zcela paralizovaný otec nebyl schopen slova na to ščinu. Jediné, na co se v té truchlivé chvíli zmohl, bylo přikrýt ceřino vychladlé tělo kobercem. Teprve až bratr pana Crispa James, který se o několik minut později v domě rovněž zastavil, spustil poplach a rozeběhl se pro strážníka. Konstábl Eli Nunn dorazil na místo kolem tři čtvrtě na devět a v patách mu pospíchal místní lékař Charles Edward Lay. Pomoci už napadené mladé ženě nemohl, pouze ohledat její zranění, která se stávala celkem ze tří řezných ran na krku. První řez se táhl horizontálně přes celé hrdlo od pravé čelisti k levé, přetěl průdušnici a zapříčinil takřka okamžitou smrt. Druhý začínal u pravého okraje této rány a směřoval v úhlu přibližně 45 stupňů vzhůru k bradě. Třetí řez byl veden od hrudní kosti směrem vzhůru k čelisti a protínal dvě předešlé rány. Není divu, že množství krve z těchto tří řezných ran bylo značné. Dle nástupu rigor mortis v horní části těla lékař usuzoval, že smrt nastala přibližně před čtyřmi hodinami, tedy kolem čtvrté hodiny raní. Pod hlavou měla žena rozložený výtisk East Anglian Daily Times s datem 30. května. Noviny byly částečně ohořelé, stejně jako spodní část noční košile zavražděné. Mrtvá měla rozsáhlé popáleniny na pažích a trupu, ačkoliv krk a hlava zůstaly netknuty, stejně jako nohy v bavlněných punčochách. Spálený byl rovněž ubrus na kuchyňském stole a celou místností se vznášela vůně parafínu. Necelých 12 centimetrů vedle rouziny hlavy stál na podlaze svícen s jednou již téměř vyhořelou svíčkou a po straně jejího bezvládného těla ležela rozbitá petrolejová lampa, skleněná nádržka byla stále spola plná petroleje, a střepy z roztříštěného zrcátka a cylindru byly roztroušeny na zemi opodál. Mezi střepy přibližně metr od těla poblíž kuchyňských kamen nalezl konstábl Nan též rozbitou lahvičku od léků. Usuzoval, že nádobka zřejmě spadla na zem z nástěné poličky poblíž vchodových dveří, která byla nyní rovněž stržena a odkutálela se až ke kamnům. Na jednom ze skleněných úlomků byl zachycen malý kousek jakési látky. Doktor Lej tedy veškeré střepy pozbíral pro účely další analýzy a uložil je do své brašny, zatímco konstábl Nan prohledával rouzinu ložnici v patře. Postel zůstala nedotčená. Mladá žena v ní tedy evidentně té noci vůbec nespala. Policistu také překvapilo, jak velmi je rouzin podkrovní pokoj izolován od ostatních místností v domě. Přestože se nacházel přímo nad ložnicí jejich zaměstnavatelů, chtěli-li pán či paní domu svou služebnou navštívit, museli nejprve sestoupit ze své ložnice po schodech dolů do jídelny, projít kuchyní a poté se znovu pustit po druhých schodech nahoru. Manželé Krispovi byli zároveň s chodištěm částečně izolováni od dění v přízemí a poté, co paní domácí v noci zavřela spojovací dveře mezi jídelnou a kuchyní, hluk, který pachatel způsobil, dolehl do jejich ložnice pouze tlumeně. Přesto si nyní paní Krispová, když stála zcela probuzená v županu v jídelně a hleděla na mrtvé tělo své mladé služebné, s trpkým bodnutím u srdce Rozvzpomněla na onen zvuk, který ji nad ránem tak náhle vytrhl ze spánku. Pokud by tehdy sešla dolů, jak zamýšlela, podařilo by se jí tragédii zabránit, nebo by teď leželo na studené kamenné podlaze vedle rouzy na těla také to její? Zatímco se zaobírala těmito myšlenkami, konstábl Nan usuzoval dle prvotních dojmů na možný motiv činu. Zpočátku se domníval, že se mohla mladá žena stát obětí lupiče, jehož přistihla uprostřed noci, jak se vkrádá do domu. Samotné místo činu však tuto možnost nepotvrzovalo. Veškeré vzácnější předměty v místnosti zůstaly netknuté a nic nenasvědčovalo tomu, že by se někdo přehraboval v zásuvkách. Ač se to může zdát s ohledem na zranění, která žena utrpěla neuvěřitelné, Policista dokonce vážně pracoval s možností, že se Rose připravila o život sama. Tuto odvážnou teorii nevyvrátil ani doktor Lej, který na nanovu otázku zda si mohla žena taková zranění způsobit sama, odpověděl vyhýbavě: tedy, že to teoreticky možné je. Domníval se rovněž, že řezy byly provedeny skleněným střepem a vedle těla zavražděné se jich povalovala celá hrst. Mohla se tedy Rose nejprve neopatrnou manipulací s kamny popálit a následně v zoufalství rozbít prázdnou lahvičku od léků a ostrým střepem si na třikrát rozdrásat hrdlo? To nebylo příliš pravděpodobné. Přesto se policie zpočátku skutečně ubírala tímto směrem, a to i přesto, že konstábl objevil v rouzině ložnici učiněný poklad svazek dopisů, které byly ženě doručeny v posledních dvou letech a jejichž obsah byl více než poutavý. Několik listů, jejichž pisatel se zdráhal podepsat, totiž obsahovaly vysloveně lechtivé až nemravné poznámky a verše. Představitelé právnické obce i policisté je později bez obalu označili jako zprosté a obscéní. Sotva bylo možno uvěřit, že na první pohled tak spořádaná a slušná dívka, jako byla Rose, udržovala s někým tak oplzlou korespondenci. Důkazy přesto hovořily jasně. Beze sporu nejzajímavější byl však poslední dopis. Ten, který byl opatřen razítkem s datem 31. května a jehož anonymní autor si v něm s mladou ženou nadevší pochybnost smlouval na onu noc schůzku. Psal v něm, ať mu dárou z kolem desáté večer znamení prostřednictvím rozsvícené lampy v okně. Nechá lidi svítit alespoň deset minut, dotyčný se o půlnoci zastaví. Nabádal také dívku, aby tou dobou měla již zhasnuto. Zřejmě se obával, aby nebyl spatřen, což samo o sobě vyvolávalo množství otázek. K odhalení identity tohoto neznámého ctitele však policisty neposunulo ani opít blíž. Vedle těchto anonymních dopisů se ale ve štůzku nalezeném v rouzině ložnici nacházely také dva podepsané listy. Ačkoliv byly již více než rok staré a jejich obsah, na rozdíl od obscéních veršovánek, ryze korektní a nezávadný, bylo pochopitelně nutné jejich autora prošetřit. Byl jim William Gardiner, zbožný muž, který žil se svou početnou rodinou v Písen Hallu již 12 let a těšil se v komunitě všeobecné oblibě a vážnosti. Tento vysoký, robustní, černovlasý chlapík s výrazným obočím a hustým plnovousem byl otcem šesti dětí a dlouholetým zaměstnancem společnosti Smith Sons Limited, zabývající se výrobou secích strojů. Během let se díky své píly a ctižádosti vypracoval z pouhého dělníka na pozici mistra tesaře a byl dokonce zařazen do úzké skupiny zaměstnanců, jimž bylo umožněno prezentovat zemědělské stroje firmy Smith and Sons na pařížské výstavě. V velké oblibě se Gardiner těšil také v pízenholské náboženské komunitě. Byl váženým členem metodistického společenství, Tři kapli, která sloužila obyvatelům obcí Písenhol a Sipton. Zastával zde funkci zbormistra, správce nedělní školy a pomocného pokladníka Fondu na vzdělávání mládeže. Přesto se na jeho zdánlivě neposkvrněné pověsti nějaký tenž škraloupek našel. Do policejního protokolu ku příkladu uvedl jako svůj věk 35 let přestože se později ukázalo, že je mu spíše 45. Snaha působit mladší není sama o sobě tak závažným prohřeškem. O mnoho horší byl skandál, který pojil tohoto muže právě s osobou zavražděné ženy. Tyto šťavnaté drby kolovaly po vsi již déle než rok a podle nich nejen, že se měli ti dva potají scházet, ale dokonce se dopouštět nemravností na posvěcené půdě. Vše mělo být odhaleno příznačně na 1. máje roku 1901. Dvacetiletý kolář George Wright, který onoho vlahého jarního večera pracoval na pozemku závodu na výrobu secích strojů na Rendham Hill, zahlédl tehdy na cestě vedoucí ke kongregacionalistické kapli zvané Doktorova nebo také Zelená kaple kráčet mladou ženu. Dle jeho tvrzení šlo nepochybně o Rose Harsentovou, a nebylo na tom ostatně nic zvláštního. Ačkoliv se mladá žena hlásila k metodistické církvi, její zaměstnavatel, pan Crisp, byl jedním z diákonů kongregacionalistů a Rose proto do kaple docházela jednou za dva týdny uklízet. Zvědavost pana Rajta však toho večera probudila jiná věc. To, když zahlédl, jak v těsném závěsu za Rose odbočil na touž cestu také pan Gardiner, který by jakožto zapálený metodista svou přítomnost v cizí kapli v tuto pozdní hodinu ospravedlnil jen stěží. Mladík rozjařen skutečností, že se možná stal právě svědkem čeho si zakázaného, byl odhodlán ty dva sledovat. Nejprve se ale rozhodl, že se o tuto skutečnost podělí také se svým kamarádem Alfonsem Skinnerem který byl v témže podniku montérem a stejně jako George, i on rád strkal nos do záležitostí druhých. Mladíci, kteří neměli toho večera nic kloudného na práci, se tedy společně připlížili až ke kapli a přikrčeni pod jedním z oken pozorně naslouchali zvukům linoucím se zevnitř. Oba dva později potvrdili, že se prostorem rozléhal dvojhlasný smích, pak jakýsi šramot, a následně ženské vzdechy a sténání. To bylo zřejmě na mladého rajta příliš, neboť v tom okamžiku se rozhodl se špiclováním přestat a raději si jít po svých. Později nedokázal uvést žádný důvod pro toto své rozhodnutí, ale lze předpokládat, že tváří v tvář těmto zvukům a své vlastní představivosti se náhle ocitl vedle svého kolegy Skinnera poněkud v rozpacích. Ten zůstal na každý pád i nadále na svém strategicky výhodném místě, s uchem nalepeným na sklo a rozechvělý netrpělivostí, co bude následovat. Když sténání ustalo, zaslechl prý Skinner následující rozhovor. Žena se ptala svého mužského protějšku, zda si všiml, jak si minulou neděli pročítala Bibli. Mužský hlas odpověděl otázkou, o čem se v ní dočetla. Načež žena mnohoznačně odpověděla. Dočetla jsem se tam o tom, co jsme dělali dnes večer, řeknu ti kde. 38. kapitola knihy Genesis. Mezitím se ke kapli vrátil rajt, jehož znovu přemohla zvědavost. Schůzka se již ovšem chýlila ke konci. Na odchodu ještě žena pravila, že se znovu sejdou zítra, stejně jako dnes v 9 hodin, nyní už ale musí pospíchat domů. Oba mladíci pak svorně vypověděli, že v následujících okamžicích vyšla ze dveří Rose Harsentová, následována po několika minutách Williamem Gardinerem. Mladíci si pochopitelně to, co onoho večera viděli a slyšeli, nenechali pro sebe. A historka se tak v tomto znění začala v následujících dnech rychle šířit po celé obci. Nelze samozřejmě říci, že se vše odehrálo přesně tak, jak oba mladí muži tvrdí. Některé pikantní detaily mohly být přikrášleny jejich představivostí, a nelze dokonce vyloučit ani to, že byl příběh od začátku smyšlený. Na každém šprochu ale bývá trochu té pravdy a každý si rád přisadil. To, že se ctnostný otec od šesti dětí potají stýká se služkou od Kryspových, bylo pro takovou malou ospalou vesničku skutečně nebývalé výživné sousto. Kdyby to byl kterýkoliv spísen holských mladíků, nikdo by pravděpodobně ani nehnul brvou. Skutečnost, že se jednalo o muže v takovém postavení, v jakém se nacházel gardiner, ovšem dodávalo celé historce lákavou příchuť zakázaného ovoce. Bylo jen otázkou času, kdy se o šířících klepech dozvědí také oba hlavní aktéři tohoto příběhu. Zatímco Rose byla upřímně zaskočena, Gardinera tato skutečnost nevýslovně rozzuřila. Okamžitě si nechal oba mladé muže předvolat do své kanceláře v závodě a konfrontoval je s tvrzeními, která o něm rozhlašují. Skinner s Wrightem mu přímo do očí zopakovali, co onoho večera viděli a slyšeli. Gardiner však plameně popřel, že by se cokoliv z toho stalo. Tvrdil, že se toho večera sice skutečně na rouzinu žádost do kaple vypravil. Důvodem však nebylo dostaveníčko, nýbrž zaseknutý zámek. Mladé ženě se nedařilo za sebou dveře zavřít a požádala proto schopného tesařského mistra a svého souseda, aby ji pomohl zámek opravit. Toto tvrzení pouze vykouzlilo na rtech obou mladých mužů ironický úsměv. Odmítli vzít zpět svá nadsti utrhačská slova, stejně jako přistoupit na Gardinerovu žádost o písemnou omluvu. Následujícího dne byl do Providence House doručen dopis následujícího znění, cituji. Drahá Rose, dnes ráno jsem byl velmi překvapen, když jsem se dozvěděl, že koluje jakási skandální fáma o tom, že jsme spolu šli do doktorovi kaple s nestoudnými úmysly. Okamžitě to budu řešit dál, nebo již vím, kdo to celé začal. Byl Wright a Skinner tvrdí, že nás tam spolu viděli, ale pokud neodvolají svá slova a nedoručí mi písemnou omluvu, nechám je předvolat za urážku nadsti. Večer se sejdu s Bobem a pokud to bude možné, společně vás navštívíme. Zároveň bych se rád sešel s vaším otcem a informoval jej. S pozdravem William Gardiner. Tento dopis je také jedním z těch, které byly nalezeny v balíčku v rouzině pokoji. Bylo zjevné, že jí tato stará záležitost ležela na srdci a není se čemu divit. U vzrušených klevet to totiž neskončilo. Písnholští metodisté dospěli k závěru, že by se taková událost mohla neblaze podepsat na pověsti celé kongregace a nenávratně poškodit její dobré jméno. Rozhodli se proto v této věci zahájit vlastní soukromé vyšetřování a zjistit, zda zde nedošlo k amorálnímu jednání a rouhání. Toto šetření proběhlo 11. května a vedl jej reverend a superintendent Wongfordského okresu John Guy. Zatímco Wright se Skinnerem, ač nenáleželi k této církvi, se na jednání do kaple ochotně dostavili, Rose to odmítla. Nevíme, zda byly důvodem neodkladné pracovní povinnosti, či se chtěla nepříjemné konfrontaci zkrátka vyhnout. Ani ona ovšem nebyla detailního dotazování v této záležitosti ušetřena. Sám reverend ji vyslechl o několik dní později a Rose tehdy vše popřela. Oba mladíci však i nadále trvali na pravdivosti svého vyprávění. Vyšetřování se tedy ocitlo na mrtvém bodě, kdy tvrzení dvou údajných svědků stálo proti tvrzení dvou údajných hříšníků. Aby dokázal, že si je vědom možných dopadů tohoto skandálu na celou komunitu, vzdal se Gardiner dobrovolně všech svých funkcí, které v kapli dosud zastával. Ve výsledku to ovšem bylo pouze okázalé gesto, neboť na čtvrtletním schromáždění, které se konalo o měsíc později, byl zvolen znovu. Toto rozhodnutí jasně ukázalo, že jeho souvěrci a přátelé, mu důvěřují víc než pikantním klepům dvou mladíků, kteří ještě ani nebyli součástí téže komunity. 11. května tak Gardiner odeslal Rose další dopis, v němž psal. Milá Rose, dnes ráno jsem tu novinu sdělil paní Gardinerové. Je strašně rozrušená, ale prý ví, že je to celé nesmysl, neboť jsem byl od půl desáté doma, takže bych s vámi nemohl strávit ani hodinu ničemu z toho tedy nevěří. Požádal jsem pana Bergse, aby ty dva chlapíky přivedl dnes večer do kaple, abychom si to mohli vyříkat. Ať si za tou historkou stojí, jak chtějí. Nevím, ale věřím, že mne Bůh nyní neopustí. A pokud mu budeme důvěřovat, vše dobře dopadne. Je to nesmírná dřina čelit lidem, kteří jsou vůči vám tak podezřívaví. Ale ať už mi uvěří nebo ne, s boží pomocí se to pokusím překonat a svým budoucím chováním dokázat, že je to všechno lež. Jen bych si přál, abych to mohl dát k soudu, ale nevidím ani stín šance, že bychom mohli uspět, neboť se obávám, že nebudete mít dost sil čelit soudnímu výslechu. S důvěrou, že nás Bůh nasměruje a vyjasní nám cestu, zůstávám v nesnázích váš, William Gardiner. Ačkoliv zde muž vyjádřil politování nad tím, že nemůže celou věc řešit soudně, jisté předběžné kroky již podnikl. Po poradě s Haroldem A. Mullenem, advokátem z Hailworthu, se rozhodl požádat jej, aby obeslal oba muže před žalobní výzvou, hrozící soudním řízením, pokud do zadaného termínu neodešlou písemně svoji omluvu. Wright se Skinnerem se touto výzvou ovšem zastrašit nenechali, a ačkoliv k žádné omluvě nedošlo, soudní řízení proti nim zahájeno nebylo. Gardiner později zdůvodňoval svůj rezignovaný postoj tím, že takové tahanice přinášejí jen zbytečné výdaje a i kdyby nakrásně spor vyhrál, byl si velmi dobře vědom, že jeho oponenti nemají peníze na zaplacení soudních výloh natož na případné očkodnění. Všeobecné vášně, které tento skandál rozmíchal, pomalu ale jistě vychládali a zdálo se, že se dění v obci pozvolna vrací do starých kolejí. Rose, která se s manželi Gardinerovými znala bezmála sedm let, je i bez ohledu na tyto zvěsti nadále navštěvovala a byla srdečně přijímána nejen Williamem, ale i jeho ženou. Ta ostatně považovala veškerá tato obvinění od samého počátku za a manželovi bezvýhradně důvěřovala. Semínko pochybností, které bylo jednou zase to, ovšem v myslích některých obyvatel písnholu klíčilo dál. A když se nyní rozkřikla ta hrůzná zpráva, že byla Rose Harsentová zavražděna, tito dobří lidé si okamžitě dali dvě a dvě dohromady a začali její smrt stále častěji skloňovat v souvislosti s loňskou aférou. Přesto si policisté dali s Gardinerovým výslechem poměrně na čas – a svedení zprvu na falešnou stopu teorií o sebevraždě, tak nejen, že odložili soudní pitvu, ale jali se vyspovídat podezřelého muže a jeho rodinu až následujícího dne, tedy v pondělí 2. a to ještě velmi povrchně. Superintendant George Sidney Stoughton, který paní Gardinerovou toho dne v doprovodu inspektora Berryho a konstábla Nana navštívil, později uvedl, že z tohoto krátkého výslechu, který se týkal výhradně manželova pohybu v onen sobotní večer a v noci, nebyl pořízen žádný písemný záznam, neboť se v té době stále ještě silně přikláněli k alternativě, že se mladá žena rozhodla z tohoto světa sprovodit sama. Při té příležitosti tedy nedošlo k domovní prohlídce a policisté si dokonce nevyžádali ani oblečení, které měl gardiner té noci na sobě. Pokud měl tedy s rouzinou smrtí cokoliv společného, dostal k dispozici více než 24 a hodin na to, aby se zbavil veškerých důkazů. Zmíněný muž byl mezitím vyslýchán přímo na svém pracovišti v kanceláři závodu na výrobu secích strojů. Vypověděl, že onoho sobotního večera odvezl Johna Rickardse, tajemníka společnosti Smith and Son, do Kelsale, a než se vrátil zpět do budovy a ustájil koně, bylo již půl desáté. Poté se odebral domů, kde krátce po příchodu poznamenal směrem k manželce, že se nejspíše schyluje k bouřce. Nějakou dobu pozoroval převalující se mračna od vchodových dveří a nakrátko vyšel v domácí obuvi až na ulici, kde se dal dohovoru s truhlářem Harrym který právě procházel kolem. Tento rozhovor trval přibližně čtvrt hodiny a Gardiner se poté vrátil zpět do domu. To ostatně potvrdila také jeho žena. Manžel se prý vrátil z práce v půl desáté, poté co si před domem pohovořil s panem Bergsem, společně skromně povečeřeli, načež se vypravili na návštěvu k sousedům manželům Dickinsonovým, kteří bydleli hned ve vedlejším domě. Nepřicházeli sem však společně, Zatímco paní Gardinerová zaklepala na boční dveře sousedního domu kolem půl dvanácté, William se objevil až před dvanáctou, což potvrdila rovněž hostitelka paní Dickinsonová. Gardiner odůvodňoval toto spoždění tím, že se ještě před odchodem zastavil zkontrolovat děti a ujistit se, že tvrdě spí. Na návštěvě se manželé zdrželi až do půl druhé a po návratu domů si šli okamžitě lehnout. Dle paní Gardinerové začali v okamžiku, kdy s manželem uléhali do postele, odbíjet kostelní hodiny. Dle toho tedy mohla s jistotou říci, že byly dvě ráno. Nedlouho poté se probudil jejich chlapec Bertý a matka jej šla do dětského pokoje utišit. Té noci toho příliš mnoho nenaspala. Sotva ulehla, znovu byla na nohou – Tentokrát jí nedala spát silná bolest hlavy. Sešla proto dolů do kuchyně, aby si nalila sklenku brandy. Když na potřetí uléhala do manželské postele, poznamenala prý směrem k Williamovi, jemuž se zatím rovněž nedařilo zamhouřit oka, že je to strašné, protože je dle nástěných hodin už půl třetí a oni stále nemohou spát. Zatímco manželovi se nakonec přece jen podařilo spočinout, jeho paní to ukrutná bolest hlavy neumožnila. Zůstala ležet zcela bdělá, s očima upřenýma do stropu až do pěti ráno, což opět poznala dle vyzvánění kostelního zvonu. Dle jejich dalších slov opustil William dům znovu až ráno v půl deváté, kdy se vypravil do práce. Toto alibi potvrzené manželkou bylo zdánlivě neprůstřelné, Zdálo se, že Gardiner neměl kdy nepozorovaně opustit dům a vraždu spáchat. Přesto se objevily pochybnosti. Doktor Lej, který mezi tím zkoumal rozbitou lahvičku nalezenou na místě činu, totiž učinil zajímavý objev. Dle natrženého štítku šlo o medikament z jeho vlastní ordinace a pokyny k užívání i jméno příjemce na něm byly stále ještě velmi dobře čitelné. Dvě až tři čajové lžičky každé čtyři hodiny dětem paní Gardinerové. Vyvstala tedy nová otázka, jak se tato lékovka dostala do Providence House. Lej navíc do svého záznamu zapsal, že i tato nádobka byla silně cítit po parafínu. Usuzoval tedy, že pachatel si mohl v lahvičce přinést hořlavinu, s níž se později pokusil tělo zavražděné zapálit. Jméno Gardiner se tedy opět dostalo do souvislosti s domem Krispových a osobou Rose Harsentové. Když se o této spojitosti dozvěděl superintendant Stoughton, okamžitě znovu pospíchal ke Gardinerovým, toho dne již po druhé, s žádostí, aby mu žena předložila léky, které byly doktorem Lejem předepsány jejím dětem. Žena přesně věděla, o čem policista hovoří, a pokoušela se lahvičku najít. Její snažení bylo ovšem neúspěšné a když jí bylo sděleno, že se objevila na místě činu, odvětila žena, že si nyní vzpomíná, že nabídla své přítelkyni Rose na urputné nachlazení, které ji sužovalo o velikonocích, kafrový olej a je dost dobře možné, že jí jej přelila právě do této lahvičky. Jistá si tím ovšem nebyla, stejně jako skutečností, zda si slečna Harsentová tuto nádobku vůbec odnesla. Novou perspektivu vnesla do případu až pitva zavražděné, která proběhla ráno 3. června a pod vedením doktora Johna Charlesa Rydera Richardsona ze Saxmundhemu ji provedl Charles Lay. Lékař potvrdil jako smrtelnou, hlubokou, zubatou, řeznou ránu, která přetěla průdušnici i obě krční tepny. Objevil však také další zranění, která již teorii o sebevraždě zcela vylučovala. Žena utrpěla bodnou ránu na levé straně hrudníku. Měla podlitiny na pravé tváři, pohmožděniny na pažích a obraná zranění na obou předloktích, jak se pokoušela útočníkovi bránit. Popáleniny na jejím těle byly pouze povrchové a absence puchýřů naznačovala, že vznikly až posmrtně. Doktor Lej také přehodnotil svou původní domněnku, že mohl být vražednou zbraní skleněný střep, stejně tak jako časový rozptyl, který určil při prvotním ohledání. Nyní dospěl k názoru, že vražednou zbraní byl nůž a k úmrtí mohlo dojít již o čtyři až šest hodin dříve. Tedy kolem půlnoci, kdy měl Rose navštívit onen neznámý pisatel dopisu. Pitva poodhalila také možný motiv. Ačkoliv dle zjištěných skutečností nebyla oběť před ani po své smrti vystavena sexuálnímu násilí, byla zde jiná podstatná okolnost. Rose se totiž nacházela v šestém měsíci těhotenství přičemž její zaměstnavatelé ani rodiče neměli nejmenší potuchy o tom, že by se v poslední době s někým intimně stýkala. Jediný muž, o němž se v souvislosti s Rose kdy hovořilo, byl tedy ještě téhož dne v půl deváté večer zatčen. Jeho první reakcí byla slova, že je nevinen. Při této příležitosti si vyšetřovatelé odvezli z domu Gardinerových také mužovo spodní prádlo, špinavou košili, kalhoty, kabát a boty. V kapse kalhot byl nalezen kapesní nůž s bílou rukojetí a dvěma zavíracími čepelemi, který byl okamžitě odeslán k důkladnému zkoumání vedoucímu úřednímu analytikovi ministerstva vnitra, doktoru Stevensonovi. Zatykač podepsal místní statkář a soudce v jedné osobě, kapitán Levec Krivener, který se zároveň stal také předsedou poroty ustavené oblastním koronerem C.W. Čestnem, který ještě téhož večera zahájil vyšetřování v prostorách písenholského hostince u Labutě. Jako první byli do hostince předvoláni rodiče zavražděné, kteří otevřeně přiznali, že měli stran ceřina na možného těhotenství jisté podezření. Rousto však vehementně popírala a vymlouvala se, že v poslední době pouze přibrala. Ačkoliv se v současné době s žádným mládencem nescházela, před dvěma lety byla prý zasnoubena. Tento mladík však dle povědomí manželů Harsentových v dívčině životě již dávno nefiguroval a oni neznali ani jeho jméno. Zda se během posledních dvou let stýkala s někým jiným ze vsi, nevěděli. Jediným mužem, k němuž se nyní upírala všeobecná pozornost, byl tedy 45-letý otec od rodiny William Gardiner, který byl dle přesvědčení mnoha dobrých obyvatel Pearson Hallu právě tím mužem, který se s Rose potají scházel. Byl snad tedy on autorem onoho dopisu, v němž si s mladou služebnou domlouval dostaveníčko, Tou dobou již policisté pracovali s teorií, že autor dopisu je nepochybně také vrahem. Dotazování na písen holské poště odhalilo, že psaní muselo být vhozeno do schránky mezi 6. hodinou večer v pátek 30. a 8. hodinami ráno následujícího dne a tuto sobotu krátce po třetí hodině odpoledne bylo také doručeno do Providence House. Pisatel byl tedy evidentně místní, pokud tedy záměrně neodeslal dopis z pošty, aby vzbudil toto zdání. Jeden z důstojníků také změřil, že vzdálenost od domu Gardinerových k Providence House činí 208 metrů a při svižné chůzi ji lze urazit za cirka 4 minuty a 12 sekund. Pokud by tedy Gardiner té noci nepozorovaně vyklouzl z domu, mohl spáchat zločin a za necelou čtvrt hodinu být již znovu zpátky v posteli, aniž by si jeho žena Georgina čehokoliv všimla. Takové přesné načasování však nepřipouštělo žádný zádrhel či zdržení a nebylo pravděpodobné, že by muž za tak krátký čas stihl kromě vraždy ještě pokus o spopelnění těla. Ani porovnání rukopisu obou Gardinerových dopisů s posledním listem, který Rose obdržela den před svou smrtí, nebylo zcela jednoznačné. Zadržený William Gardiner byl tak předvolán 20. června před magistrátní soud v Saxmundhemu, kde měla trojice ctihodných mužů rozhodnout o tom, zda jsou důkazy dostatečně silné, aby mohl být postaven před soud v Ipswichi. Za obžalobu zde vystoupil i psvičský advokát Ridley a úkolu zajistit, aby byla žaloba proti Gardinerovi stažena, se ujal prominentní obhájce Leighton. Jeho strategie byla jednoduchá. Vyvrátit a napadnout každý nepřímý důkaz žalobců a vyvolat přesvědčení, že na jeho klienta nemají vůbec nic. A to v skutku neměli pouze hypotetický předpoklad, že muž mohl vraždu v uvedeném časovém úseku spáchat a tvrzení pánů Rajta a Skinnera, že mezi zadrženým a zavražděnou došlo k minimálně jednomu setkání intimní povahy. Není tedy nikterak překvapivé, že toho dne trojice porodců k rozhodnutí nedospěla – a jednání bylo odročeno na 3. července, aby měli písnholští policisté dostatek času nazbírat usvědčující důkazy. Novým důležitým svědkem byl James Morris, pomocník hajného zaměstnaný u kapitána Leveta Skrivenera, který uvedl, že onoho nedělního rána, když kráčel po Peace Hall Street směrem k Hackney Road, zahlédl na cestě dvě sady stop, směřující od Gardinerova domu k Providence House a zpět. Dle Morisova názoru byly soudě šířky původcem těchto stop pánské pracovní boty se surovou gumovou podrážkou a výrazným vzorkem. Tyto šlépěje, které někdo zanechal v rozbahněné půdě, zaujali Morise natolik, že se o nich toho rána zmínil hajnému panu Redgraveovi, a to aniž by tou dobou vůbec něco tušil o zločinu spáchaném v Providence House. Stejně jako ostatní obyvatelé obce, i pan Morris si potrpěl na klevety. Dobře věděl, že byl Gardiner pro svůj domělý vztah s Rose prošetřován a tyto stopy se jevily příhodným důkazem tohoto poměru. Na připomínku obhájce, že déšť by té noci přece musel veškeré stopy zcela smít, Morris promptně reagoval slovy: Že se tak zřejmě nestalo, když je zřetelně viděl na vlastní oči. Jakmile se o této nové zásadní informaci doslechl konstábl Nan, okamžitě zamířil ke Gardinerovým a požádal ženu o veškerou obuv s gumovou podrážkou, která se v domě nachází. Georgina mu jedny takové boty se surovou gumovou podešví ochotně předala se slovy že jsou to boty, které jim daroval její bratr. Manžel je ovšem zatím neměl ani jednou na nohou. Zda otisky, které viděl Morris onoho rána, zanechali na cestě právě tyto boty, však nebylo možné nijak dokázat. Nejočekávanějším svědectvím bylo vystoupení ministerského analytika doktora Stevensona, který podrobil důkladným analýzám Gardinerovo ošacení i nalezený nůž prohlásil, že na předloženém šatstvu nenalezl jedinou stopu krve či parafínu. Ačkoliv byly kabát i kalhoty zadrženého děravé a malý, přibližně půl půlcentimetrový zakrvavený kousek látky, který uvázl na jednom ze střepů nalezených na místě činu, by tedy mohl pocházet z tohoto oblečení, Stevenson schodu vyloučil. Materiál neodpovídal látce z Gardinerova kabátu ani kalhot o něco úspěšnější byl vědec při zkoumání zavíracího nože zadrženého. Na obou čepelích objevil stopy krve. S ohledem na její množství však nedokázal určit ani její stáří, ani zda patřila člověku či jinému savci. Na každý pád měly tyto drobnosti zásadní vliv na rozhodnutí porodců. A přestože se ani tentokrát neobjevil žádný usvědčující důkaz, byl Gardiner vydán na milost a nemilost soudnímu procesu, který měl být zahájen 7. listopadu. Ani toto přelíčení, v němž vedl obžalobu soudní znalec Henry Fielding Dickens, tedy syn vyhlasného spisovatele Charlesa Dickense, a předsedal mu bývalý konzervativní poslanec Sir William Grantham, ovšem nedospěl ke zdárnému konci. Žalobcům se nepodařilo dostat včas na svědeckou lavici několik důležitých osob a ani další porovnávání rukopisů jednotlivých dopisů se nesetkalo s úspěchem. Porota byla rozpolcena. Někteří její členové dokonce vůbec odmítali posoudit na základě předložených nepřímých důkazů vinu obžalovaného a proces byl tedy opět odročen. Muži jenž po celou dobu šetření se trvával ve vazbě, bylo umožněno setkat se vůbec poprvé od svého zadržení, alespoň na několik minut s manželkou. A asi není nutné dodávat, že to bylo setkání na obou stranách velmi emotivní. Ačkoliv Gardiner zastával ve firmě Smith and Sons vedoucí pozici, lze předpokládat, že pro osmičlenou rodinu nepředstavovali tyto výdělky žádný zázrak. Svědčí o tom rovněž fakt, že po uhrazení všech výloh advokátu Lejtnovy se paní Gardinerová ocitla takřka na mizině a bez vydatné pomoci farníků by zřejmě přišla i o střechu nad hlavou. A nyní se před ní prostírala představa dalších výloh spojených se soudním řízením. Žena se proto rozhodla k odvážnému kroku, tedy požádat o finanční výpomoc veřejnost prostřednictvím zprávy v tisku. Deník East Anglian Daily Times ženinu žádost plně podpořil a předal jí každý příspěvek, který redakce na základě tohoto textu obdržela. Celkem bylo vybráno několik set liber. Díky této finanční injekci mohl Gardinera při tomto přelíčení opět zastupovat renomovaný advokát Ernst Wild, který vedl z pověření advokátní kanceláře Leighton obhajobu již prvé soudu předsedala jeho ctihodnost John Compton Lawrence a korunu i tentokrát zastupoval Henry Dickens a asistoval mu John de Grey. Účast byla obrovská. Písenholská vražda vzbudila zájem v celé zemi a v soudní síni tak byla přítomna většina představitelů britských denníků. Když obžalovaný William Gardiner vstoupil do místnosti, popsal jej redaktor denníku East Anglian Daily Times takto. Je to muž nápadného a poměrně inteligentního vzezření. Má hodně široké a středně vysoké čelo, černé a pronikavé oči, velký a mírně hákovitý nos. Vlasy a pleť má tak tmavé, že připomíná spíše Španěla než Angličana. Nelze se tedy divit, že takto výrazný typ budil v úzké konzervativní komunitě pozornost již pouze svým vzhledem natož ještě zvěst o tom, že se potají schází s jednou z členek kostelního sboru. Jakmile dosedl na místo určené obžalovanému, předstoupil první svědek George Wright, který zopakoval historku z května loňského roku, čímž měl dokázat jasné propojení Gardinera s osobou zavražděné slečny Harsentové. Gardinerův obhájce pan Wild se pochopitelně pokoušel toto svědectví ze všech stran rozebrat usvědčil mladíka, že již přistupoval ke kapli s předpokladem, že bude svědkem něčeho nemravného, což mohlo předem ovlivnit jeho úsudek. A přiměl jej rovněž k přiznání, že to nebylo poprvé, kdy roztrušoval o někom ze svých sousedů podobné klepy. Zdůraznil tedy, že se pan Wright ve špehování dvojic, jež k sobě ani zdaleka nemusel poutat milenecký vztah, vysloveně vyžívá. Stačí, když se ti dva ocitnou společně v nesprávnou chvíli na nesprávném místě. Ačkoliv další předvolaný svědek Alfonso Skinner přítelovu výpověď bezvýhradně potvrdil, nebyl zcela přesný v reprodukci onoho rozhovoru, který měl údajně z vnějšku kaple zaslechnout, čímž jen povzbudil Wilda k dalšímu útoku. Pokud by pan Gardiner se slečnou Harsentovou skutečně udržoval milostný poměr, Nebylo by logičtější, aby se ke kapli přikradl nenápadně tak, aby jej z cesty nemohl nikdo zahlédnout? Skutečně by byl tento inteligentní a bystrý muž tak neopatrný a vykračoval si po pěšině pouhých pár kroků za svou milenkou, kde si jej mohl kdokoliv bez potíží všimnout? Položil řečnickou otázku spíše všem schromážděným, než rozpačitému panu Skinrovi, který bez tak nevěděl, jak na ni odpovědět. Na svědecké lavici jej vystřídal reverend John Guy. Jehož předvolala obžaloba za jediným účelem, aby potvrdil průběh tehdejšího vyšetřování ve věci tohoto údajného cizoložství a před soudem zopakoval, že Gardiner nikdy nebyl zcela sproštěn tohoto obvinění, ale reverend nedokázal na základě předložených informací dospět k jednoznačnému závěru. Duchovní zde také přiznal, že se mu Gardiner během soukromého dotazování svěřil, že Rose Harsentovou několikrát doprovázel po bohoslužbě domů a choval se k ní vřele, což mohlo v myslích písenholských občanů podnítit jistá podezření a že si dá v tomto ohledu na příště pozor. Na tom, že se zbormistr vracel domů společně s některými členy sboru či návštěvníky kostela, kteří měli stejnou cestu, ostatně nebylo vůbec nic podezřelého ani nejapného. Přesto se po tomto incidentu Gardiner rozhodl Rose již vícekrát nedoprovázet, nebo by si někteří lidé mohli jeho přirozenou vstřícnost a přátelské jednání špatně vykládat. Svůj slib ale zdá se nedodržel, což potvrdil místní metodistický kazatel, 73-letý Henry Rous ze Syptnu který zahlédl slečnu Harsentovou v doprovodu pana Gardinera, která se v pozdním večeru vracejí z kostela v únoru roku 1902, tedy devět měsíců po onom incidentu a tři měsíce před vraždou. Když ve světle někdejšího šetření konfrontoval s touto skutečností pana Gardinera, ten znovu slíbil, že se to již nebude opakovat a prosil, aby se Rose o této skutečnosti nikde nezmiňoval duchovní byl ale svědkem dalšího prazvláštního mužova chování, které by již bylo možno označit za impertinentní. Během kázání prý totiž zahlédl, jak si Gardiner, který seděl hned vedle slečny Harsentové, vyložil do jejího klína nohy. Rose své kázání nepřerušil, ani zbormistra později mezi čtyřma očima nepokáral – Požádal prý tehdy pouze svou ženu, aby mu napsala anonymní dopis s varováním, aby se podobného nestoudného jednání vystříhal. Svá slova ale kromě manželčina svědectví nijak doložit nemohl. Gardinerův advokát na to konto podotkl, proč se duchovní nezmínil o tomto velice závažném a pro vyšetřování důležitém detailu již během prvního soudního procesu. Zřejmě proto, že si celou tuto nestydatou fámu vymyslel. Na pozadí několika nelichotivých událostí ze života pana Rouse jej vykreslil jako mimořádně výstřední osobnost a nespolehlivého světka, čímž značně otřásl hodností jeho slov. Dalším světkem, který měl potvrdit vazby mezi obžalovaným a zavražděnou, byl její mladší bratr, 14-letý Harry Harsend, který potvrdil, že Rous několikrát posloužil jako poslíček, když si s panem Gardinerem vyměňovala psaníčka. Předešlého roku to byly dle jeho odhadu dva až tři dopisy a letošního roku stejně tak. Při prvním přelíčení ovšem tvrdil, že letos po něm Gardiner sestře žádné dopisy neposílal. Nyní během křížového výslechu tedy prohlásil, že musel prve nechtěně křivě přísahat, neboť musel hala paměť. Nebo se jí někdo pokoušel mladíkovi v období mezi prvním a druhým procesem osvěžit? Tlak na to, aby byl obžalovaný za každou cenu odsouzen, byl rozhodně značný a není se čemu divit. Harsentovi byli zcela přesvědčeni o jeho vině a za rouzinu vraždu jej toužili vidět vyset. I vystoupení paní Krispové, jehož cílem bylo pouze upřesnit dobu, kdy zaslechla oné noci tu ránu a výkřik, mělo poněkud rozpačitou dohru. Žena prve tvrdila, že to bylo přibližně mezi půlnocí a jednou hodinou, nyní připustila, že ji v tomto ohledu zmátl její manžel, protože sama se na hodiny nepodívala a důvěřovala tedy plně jeho úsudku. Přestože tedy původně uvedla, že si je přesným časem jistá, nyní nervózně přiznala, že vlastně vůbec neví, v kolik hodin k tomu poviku došlo. Zajímavé na tom také je, že pan Crisp, který by mohl tento údaj upřesnit, nebyl vůbec předvolán s udáním důvodu silné nedoslýchavosti. Ve skutečnosti však seděl v publiku a zjevně slyšel velmi dobře neboť během manželči na výslechu několikrát na vzdory protestům soudního zřízence na její slova hlasitě reagoval. Obžaloba věřila, že čas smrti by mohl upřesnit doktor Lej, který tělo ohledával na místě činu a později také pitval. Tato naděje se však nenaplnila. Muž, který prvé stanovil dobu smrti na čtvrtou hodinu raní a po pitvě mezi dvanáctou a jednou, nyní prohlásil, že existují případy, kdy byl nástup po smrtné stuhlosti kvůli okolnostem opožděn až o 12 hodin. A on tedy nedokáže s určitostí říci, zda byla Rose Harsentová v okamžiku, kdy poprvé viděl její tělo mrtvá 4 nebo 8 hodin. Thomas Stevenson, analytik ministerstva vnitra, k tomu dodal, že v mírném oceánickém podnebí Spojeného království se rigor mortis obvykle dostavuje po pěti hodinách. V letních měsících to ovšem může být až 8 či 12 hodin. Stevenson byl u soudu dotazován také na svá zjištění při prohlídce kapesního nože zadrženého. Opatrně sice pravil, že stopy krve nalezené na čepelích nebyly dle jeho mínění starší než měsíc, Svou odbornou pověst na tento předpoklad ovšem vsadit odmítl. Doplnil rovněž, že jeho testy prokázaly krev savce, nemuselo se tedy nutně jednat o krev lidskou, ale zvířecí. Žalobci si byli velmi dobře vědomi, že s takto chabými nepřímými důkazy je pravděpodobnost odsouzení Williama Gardinera nebezpečně nízká. Jistý obrat v dosavadním mínění porodců Mělo způsobit svědectví Harryho Berkse, muže, který se v předvečer vraždy setkal s gardinerem před jeho domem a čtvrt hodiny s ním klábosil o počasí. Tento písenholský holský truhlář totiž uvedl, že jak tak stál na ulici před gardinerovým domem, zahlédl v okně podkrovního pokoje Providence House světlo tedy pravděpodobně ono znamení, o němž se ve svém dopise zmiňoval Rouzin tajemný milenec. Obžalovaný tvrdil, že poté, co se vrátil domů z práce, vyšel na okamžik v domácí obuvi na zápraží, aby si prohlédl bouřková mračna, převalující se na obzoru. Nemohla být ovšem tím skutečným důvodem snaha zjistit, zda Rous udělá smluvené světelné znamení. Pokud rozsvícenou lampu viděl Berks, Gardiner ji ze svého místa nepochybně spatřil také. Byla zde ovšem výpověď jeho ženy. Podle níž se krátce po tomto rozhovoru manželé společně navečeřeli a vypravili na návštěvu k Dickensonovým. Po návratu pak paní Gardinerová dle svých vlastních slov probděla celou noc až do rána. Jistě by si tedy všimla, kdyby se v té době manžel pokusil vykrást z domu. Tedy za předpokladu, že ve své výpovědi hovořila pravdu. Její slova ovšem potvrdila paní Peprová, která žila v druhé části společného domu a její šložnice byla od té manželů gardinerových oddělena pouze tenkou příčkou. Starší dáma uvedla, že ačkoliv bylo té noci kvůli bouřce hůře slyšet, Jasně zaznamenala, když si šli manželé lehnout. To bylo těsně před půl druhou hodinou raní. Později zaslechla pláč některého z dětí a tlumený hlas Georgíny Gardinerové, která se jej pokoušela utišit. Slyšela i její kroky na schodišti, když scházela dolů do kuchyně. Důvod, proč stará paní nebyla sama tou dobou, již dávno v posteli byl prostý – Ospánek ji nepřipravila nespavost, nýbrž strach z bouřky. Hromy byly tak blízko a vítr lomcoval okenicemi v patře tak silně, že se stará paní rozhodla opustit svou ložnici, se jít dolů do salonu a v křesle vyčkat, dokud se bouře nepřežene. Zde také zůstala až do čtvrt na čtyři ráno. Dle svých slov byla vzhůru a rozhodně by tedy slyšela, kdyby během té doby někdo otevřel či zavřel vchodové dveře sousedního domu nebo prošel kolem těch jejich. Mohla ovšem samozřejmě také zadřímat. Z tohoto časového harmonogramu vyplývá, že měl gardiner jen velmi omezený prostor, kdy mohl vraždu spáchat. Ve skutečnosti to bylo pouze o něch 15 až 20 minut. Kdy se za svou manželkou opozdil na cestě k Dickinsonovým? Žalobci namítali, že právě v uvedeném čase mohl obžalovaný muž stihnout dojít do Providence House a zpět. Předložili porodcům také další možný scénář: tedy, že se pan Gardiner vykradl z domu mezi druhou a půl třetí. Tedy v jednom z těch nemnohých úseků, kdy manželka nakrátko usnula, a byly to tedy ve skutečnosti jeho kroky, které na schodech slyšela paní Peprová. Ta si ovšem stála za svým, že dům Gardinerových celou noc nikdo neopustil. Bylo tu ovšem stále ještě svědectví Jamese Morise který toho rána viděl stopy bot s masivní podrážkou, vedoucí od širokého zápraží Gardinerovic domu k Providence House a zpět. Svou výpověď zopakoval i tentokrát. Obžaloba ovšem neměla, jak ji potvrdit. V době, kdy bylo zahájeno vyšetřování, byly již tyto stopy dávno pryč, pohřbené pod koli povozů i desítkami jiných bot. Obuv s gumovou podrážkou, kterou předala konstáblu na novy paní Gardinerová, tak k porovnání odlitku těchto stop posloužit nemohla. Dalším důležitým světkem, který si dlouho nechával své poznatky pro sebe, byl Herben Stemers, muž, který měl ze svého domu ideální výhled na zadní dvorek Gardinerových. Nyní uvedl, že ono horá na povraždě kolem půl osmé zahlédl, jak obžalovaný pořádně zatápí pod kotlem na ohřev vody na dvorku. V souvislosti s touto výpovědí poukázal žalobce Dickens na skutečnost, že zde Gardiner mohl pálit zakrvácené šatstvo, proto se také na žádném jeho oblečení nenašly stopy od krve. Tu nejdůležitější otázku tedy jestli Stemrs ucítil štiplavý zápach pálené látky, který by nepochybně zavanul až k jeho dveřím, však muži položena vůbec nebyla. A za zásadní selhání můžeme považovat také fakt, že při domovní prohlídce, která se uskutečnila tři dny po gardinerově zatčení, nikdo popel pod kotlem na dvoře neprohledával přestože by se zde stále ještě mohly nacházet zbytky zuhelnatělého šatstva. Zřejmě nejatraktivnějším světkem byl nenápadný mladík jménem Frederick James Davis, jehož účast v tomto soudním procesu byla zpočátku nejasná. V řadách zaujatých diváků to zašumělo překvapením, když se ukázalo, že právě tento muž je autorem o něch několika lechtivých anonymních dopisů, jež byly nalezeny v ložnici Rose Harsentové. Na policii se přihlásil sám a nadevší pochybnost tak dokázal, že William Gardiner nebyl tím člověkem, který s Rose udržoval korespondenci intimního charakteru. Davis pracoval jako pomocný prodavač u Emecových, tedy v obchodě s potravinami a galanterií, který se dodnes nalézá na hlavní třídě naproti Providence House. Davisovi byli přímými sousedy Krispových a jejich syn tak v pozici příručího dvakrát týdně doručoval objednávky potravin přímo k jejich dveřím. Není tedy divu, že se s Rose důvěrně znal, ačkoliv popíral, že by s ním měl pohlavní styk. U soudu vypověděl, že oni přizprostlé veršovánky po něm chtěla sama Rose. Bažila prý po informacích z této oblasti a chtěla vědět, jaké průpovídky jsou momentálně populární mezi místními chlapci. Z dnešního pohledu byly samozřejmě až úsměvně nevinné. Na prahu 20. století ovšem stále ještě vyvolávala taková slova všeobecné pohoršení a ruměnec na tvářích prudérních dam. Jediný z dopisů, tedy ten vůbec nejnevinější jehož obsah byl později zveřejněn, však ani vzdáleně nepřipomínal peprné průpovídky, které si mezi sebou šeptem sdělují dospívající chlapci, ale skutečné milostné vyznání, které znělo. Rose Mé nejniternější touhy mne přiměly napsat na papír pár řádků o té, která okouzlila celé mé srdce. Růži mezi mnoha trny, které nás rozdělují. Její tvarovaná postava a vlnité vlasy zničení ideál je se kořím. Znamená pro mne samotnou existenci. Možná se usměješ, milí čtenáři, nad mou pošetilostí, ale od doby, co mi skřížila cestu, jsou právě chvíle strávené v její společnosti jako závan z ráje. Možná přijde čas, kdy mne opustí, aby podlehla dvoření nějakého jiného muže. Ale jen nebe ví, jaká bolest bude trýznit mé srdce. Život pozbyde smyslu, ale kdybych získal její srdce pro sebe, nebe by se rozprostřelo na zemi. Svým láskyplným půvabem si získala mou duši, a když v noci bdělý ležím, zdá se mi, že vidím její tvář, jak se na mě usmívá, tak jak to umí jen zamilovaní. Neodvažuji se ani myslet na to, že mi nepatří. Vryla se mi do srdce a modlím se, aby brzy mou lásku opětovala. Pokud ne, jen nebe ví, jaké to bude mít následky. Tenhle dopis spal. Ačkoliv Davis při psaní tohoto dopisu zjevně čerpal z několika populárních literárních děl té doby, jeho vyznění je poměrně jednoznačné a nabízí se otázka, proč mladík, který byl do Rose Harsentové zamilován, pravidelně se s ní stýkal a zároveň bydlel v témže domě, nebyl prošetřován a nestanul před soudem jako obžalovaný, nýbrž pouze jako svědek. V září roku 1902 dokonce opustil Písen Hall a byl nucen vrátit se pouze kvůli tomuto procesu, což naznačuje možný pokus o útěk. A co víc, sám přiznal, že pro Rose opatřil od jistého mládence z vesnice lékařskou knihu, která mimo jiné obsahovala manželské rady týkající se kontroly porodnosti i praktické návody, jak dosáhnout přerušení těhotenství. Mladík se bránil tím, že v knize bylo možno nalézt řadu dalších zajímavých poznatků, jako například jak léčit omrzliny nebo otoky nohou, a on nemůže říci, zda právě ony informace ohledně nechtěného těhotenství byly důvodem, proč Rose knihu tak urputně scháněla. Důvody tehdejších vyšetřovatelů, proč Davis nebyl vzad do vazby zněly, že se přihlásil dobrovolně a vraždu jednoduše spáchat nemohl. Tvrdil, že si šel lehnout kolem půl jedenácté, pokoj však sdílel se svým bratrem a chtěl-li vyjít ven z domu, musel nutně projít také skrze ložnici rodičů, kteří by se do probudili. Davis přitom mohl docela dobře vylézt ven oknem a spojovací zahradní brankou projít na zadní dvůr Krispových, aniž by si ho vůbec někdo všiml. Ze záznamů policejního rejstříku navíc vyplývá, že tento mladík byl dříve téhož roku ještě s jedním dalším chlapcem prošetřován kvůli napadení mladé dívky. V této věci se také několik měsíců před vraždou dostavil před soud v Saxmundhemu, Obvinění však bylo nakonec staženo. Přesto její vyšetřovatelé nepovažovali za podezřelého a tvrzení, že se nemohl nepozorovaně vykrást z domu, jim připadalo dostačující. Jakoby se zatčením Williama Gardinera přestali existovat všichni ostatní podezřelí. Písenholští policisté doposud neměli s vyšetřováním takového typu vraždy nejmenší zkušenosti. Měli před sebou mladou, těhotnou ženu, sníž si někdo v domě jejich zaměstnavatelů domluvil schůzku, poté ji napadl nožem, podřízl jí hrdlo a tělo se neúspěšně pokusil spálit. Gardiner byl jediným mužem, k němuž vedla jakás taká zvodítka, a oni byli pochopitelně odhodláni odsoudit jej za vraždu Rose Harsentové stůj co stůj. K tomu měl do pomoci písmoznalecký posudek. Ačkoliv expert, který původně zkoumal předložené dopisy, nedokázal určit, zda poslední list s žádostí o schůzku napsal pan Gardiner, Thomas Henry Karin, samozvaný písmoznalec, který byl předvolán nyní, prohlásil, že písmo z tohoto dopisu i obálky vykazuje některé stejné znaky jako písmo obžalovaného. Obhajoba se pochopitelně pokusila tento posudek spochybnit oslovením vlastních odborníků. James Fairbank, diplomovaný účetní a tajemník Norfolkské a Norvičské spořitelny, a Herbert Frederick Baylis, vedoucí úředník Holbornské pobočky London and County Bank, byli ve zkoumání rukopisů zběhlí. Denně jim ve snaze ověřit, zda se jejich klienti nepokouší dopustit podvodu paděláním podpisu, prošly stovky dokumentů. Oba se shodli, že Gardiner zmiňovaný dopis nenapsal. Následoval výslech Georginy Gardinerové, která popsala přítomným ve zkratce harmonický manželský život s Williamem a jejich šesti dětmi a odmítla, že by onen inkriminovaný dopis psal její manžel. V průběhu výpovědi ji však přepadly mdloby a po obědové pauze nebyla schopna nadále pokračovat ve výslechu. Vystřídal ji tedy její muž, který prohlásil, že přibližně měsíc či dva před vraždou stahoval z kůže svým zavíracím nožem králíka a nevzpomínal si, že by poté nůž vyčistil. Je tedy přirozené, jestli na něm zůstaly stopy krve. Následovalo několik poměrně zásadních svědků obhajoby. Paní Wolkrová, další sousedka Krispových, vypověděla, že o velikonocích byla Rose silně nachlazená a svěřila se jí tehdy, že dostala od Georginy Gardinerové kafrový olej. Tvrzení o oleji v lahvičce bylo tedy pravdivé. Paní Wolkrová byla rovněž pravidelnou návštěvnicí metodistické kaple a zároveň velmi všímavou ženou popřela, že by si kdy pan Gardiner bezostyšně vykládal nohy do klína Rose Harsentové. O tom by přece musela něco vědět. Obchodní cestující James Hart, který přespal v Písen Hallu oné noci kvůli bouřce, zase uvedl, že když se ve čtyři hodiny ráno vydal pěšky zpět do Absten Greenu, žádné stopy na cestě vedoucí k Providence House neviděl. Obžalobě se tedy nepodařilo nadevší pochybnost prokázat ani jednu z důležitých skutečností. Tedy, že by Gardiner s Rose udržoval milostný poměr, že by si s ní smluvil schůzku prostřednictvím dopisu, aniže by měl dostatek času a příležitost vraždu spáchat. Deník East Anglian Times sice v té době obdržel anonymní dopis, v němž se jeho pisatel k této vraždě přiznával, nebyl však dostatečně přesvědčivý a jeho autora se nikdy nepodařilo vypátrat. Ani tentokrát se tedy porota nedokázala na vině obžalovaného jednomyslně shodnout. 24. ledna tak bylo stanoveno, že se Gardiner vrátí do vazby, kde bude čekat na další proces. Jehož termín byl orientačně stanoven na červen a jednání přesunuto do londýnské soudní síně Old Bailey. To byla pro tým Gardinerových obhájců nečekaná rána. V souladu s náladami ve společnosti, které se postupem času začaly přiklánět ve prospěch obžalovaného, očekávali jednoznačný verdikt nevinen. Ernest Wilde hlasitě protestoval, že v této fázi nemá smysl případ projednávat po třetí, s čímž nakonec žalobci poněkud překvapivě souhlasili a předložili soudci žádost o zastavení trestního stíhání vůči Williamu Gardinerovi. Když muži doručil vězeňský dozorce tuto zprávu, padl prý na kolena a děkoval Bohu za své vysvobození. Zatímco většina obyvatel Británie přijala tuto zprávu s povděkem a nadšením, písenholské holské zachvátili lítost a vztek. Především rodinu zavražděné dívky, která byla stejně jako mnoho jiných o Gardinerově vině pevně přesvědčena. Pro muže byl návrat do obce, kde nyní vládla atmosféra, v níž se mísilo rozčarování a smutek krajně nepříjemný. Ačkoliv s ním stále ještě někteří sousedé a známí sympatizovali, dalo se předpokládat, že se on i jeho žena a děti stanou v nejbližších měsících terčem příslušníků druhého tábora. Krátce poté, co byl propuštěn, si proto muž oholil své signifikantní vousy a nasedl na Ipsvičském nádraží na vlak směřující do Londýna, kam jej o několik týdnů později následovala také jeho žena s dětmi. Říká se, že jejich vztah tuto tvrdou zkoušku v podobě soudního procesu již byl vystaven neustál a manželé se rozešli. Potvrzené to ovšem není. Víme jen, že byl Gardiner později zaměstnán jako pomocník v obchodě s potravinami v Jižním Londýně a jeho stará přítelkyně, Bel Newberryová, od něj později obdržela dopis ze Severní Ameriky. Lze tedy předpokládat, že rodina emigrovala. Pokud ale nezabíjel William Gardiner, tak kdo tedy? To, že nebyla vražda Rose Harsentové nikdy objasněna a její pachatel dopaden, Dává samozřejmě průchod celé řadě nejrůznějších teorií. Jedna z nich zmiňuje dokonce jejího domácího, pana Krispa. Ten by ovšem ke smluvení schůzky nepotřeboval psát své služebné dopis. Měl ovšem příležitost, a pokud by byl otcem jejího nenarozeného dítěte, také motiv. Paní Krispová sice vypověděla, že v okamžiku, kdy z dola zaslechla ránu a výkřik, ležel manžel vedle ní. Mohla jej ovšem také cíleně krýt, což by také vysvětlilo nejasnosti v její výpovědi. Dalším možným pachatelem je onen neznámý Rosen Snoubenec, po němž se tak záhadně slehla zem a jehož jméno neznali ani její rodiče. O mnoho silnější teorie se týká Frederika Davise, souseda Krispových, který si s Rose vyměňoval lechtivá psaníčka a dle všeho byl do 23. leté služebné hluboce zamilován. V tomto případě mohla být jeho slova modlím se, aby brzy mou lásku opětovala, pokud ne, jen nebe ví, jaké to bude mít následky, otevřenou výhruškou. Tím, že se nikdo neobtěžoval důkladněji prošetřit jeho osobu, v domě Davisových neproběhla žádná prohlídka a jeho dopisy byly s oním nejčerstvějším listem porovnány jen letmo. Policie na jeho osobu nikdy neupírala plnou pozornost. Stačilo jim zkrátka tvrzení, že se mladík nemohl dostat v noci z domu, aniž by tím neprobudil někoho z příbuzných. Davis sice tvrdil, že s Rose nikdy poměr neudržoval, je ale na bílé dni, že mohl lhát a s ohledem na vyšetřování vraždy si tuto skutečnost nechat raději pro sebe. Schůzka, kterou si milenci onoho dnes mluvili, se tak mohla šeredně zvrtnout, přičemž důvodem mohlo být právě rouzino těhotenství. Mladík možná netoužil po ničem jiném než chvilkovém rozptýlení a dítě se ukázalo být nevítanou překážkou. Možná se nechal strhnout klepy ohledně rouzy na údajného milostného poměru s Gardinerem, které ani po více než roce neutichaly. Uvěřil, že je otcem jejího dítěte právě místní zbormistr a objekt své lásky ze žárlivosti zabil. Tomuto případu se věnuje i jeden z dílů britské televizní série Nejzáhadnější vraždy z roku 2005, který pro změnu naznačuje zcela jinou alternativu Totiž, že vrahem vůbec nemusel být muž, ale žena. Žena natolik zhrzená a zoufalá, že se rozhodla uchýlit k zoufalému řešení. Pokud byly zvěsti o zapovězeném vztahu Williama Gardinera a Rou spravdivé, oznámení jejího těhotenství by zničilo nejen mužovu pověst, ale také celou jeho rodinu. Paní Gardinerová byla dle vlastních slov vzhůru až do rána. Její kroky ostatně zaslechla kolem druhé také sousedka paní Peprová. Měla tedy perfektní příležitost vykrást se potají z domu, přejít ulici a svou sokyni v lásce zabít. Mohla být také autorkou onoho dopisu a vydávat se v něm za svého muže, aby zastihla rous v očekávání milostné schůzky. Bylo to ostatně právě písmo, které se stalo předmětem největšího sporu. Zatímco někteří znalci dospěli k závěru, že patří Williamu Gardinerovi, jiní ne. Důvodem by tedy mohlo být, že se jej někdo jen pokoušel napodobit. A kdo jiný znal Gardinerův rukopis lépe než jeho žena? Vyšetřovatel Julian Fellows z nejzáhadnějších vražd se domnívá, že kdyby byl Gardiner skutečně odsouzen za rousinu vraždu, manželka by podlehla tlaku a ke svému činu se doznala. A nesmíme opomenout ani možnost, že byl Gardiner skutečně vrahem a manželka mu na onu noc pouze poskytla alibi. V dnešní době by byl pachatel během následujících 24 hodin po vraždě pravděpodobně zadržen. Kvůli nescela pečlivému přístupu policistů a zavádějícím teoriím však nebyl vrah Rose Harsentové nikdy potrestán a jeho totožnost zůstává záhadou. Smutné rovněž je, že o osobě této mladé ženy, jejím životě a mládí nevíme takřka vůbec nic. Kromě toho, že pracovala jako služebná, byla zavražděna a tou dobou se nacházela v šestém měsíci těhotenství. Tak to si ji tedy budou cizí lidé navždy pamatovat. Jako ženu, která zdánlivě neměla žádné nepřátele, a přesto se mezi jejími sousedy kteří si s ní s úsměvem na rtech vyměňovali přátelské pozdravy, ukrýval vrah. Pro rodinu Harsentových však znamenala nesrovnatelně víc. Nápis na rouzině náhrobním kameni, který nechal vytesat její otec, hlásá. Světlo v naší domácnosti pohaslo. Hlas, který jsme milovali, utichl. V našem domě zůstalo prázdné místo, které nebude již nikdy zaplněno. Takový byl tedy její osud. A mě zajímá, kdo podle vás v tomto případě zabíjel. Byl to rouzin údajný milenec Gardiner, jeho manželka, zdánlivě nevinný kamarád a soused Frederick Davis, nebo někdo úplně jiný? Svoje teorie můžete rozvinout v komentářích. Já už se rovnýma nohama vrhám do zpracovávání dalšího příběhu, u jehož vyprávění se na vás budu moc těšit zase příště.